Když jsem poprvé přišla do Evropského parlamentu, tak jsem užasla. Já znám práci Českého parlamentu zevnitř. Měla jsem šanci tam pracovat několik let. Ale v Evropském parlamentu jste v úplně jiném světě. Tam se potkávají a společnou politiku dělají lidé z 27 členských států a ono to funguje. Evropský parlament je jediný nadnárodní demokratický orgán v globalizovaném světě. Poprvé od doby antiky tady máme nový stupeň demokracie. A ona je potřebná, protože v dnešní ekonomické krizi a v době krize globálního klimatu potřebujeme řešení, která pocházejí z Evropského parlamentu, nikoliv už od členských států. Politické hnutí Zelení vzniklo v roce 2005 se slunečnicí Evropských zelených ve znaku. Naše priority jsou trvale udržitelná energetika, lidská a občanská práva a ekologické zemědělství. Frakce Zelených v Evropském parlamentu nás potřebuje. Přijďte k volbám do Evropského parlamentu.